Takže zdravím dámy a pánové, já jsem Petr a tohleto je můj model, tohleto byl můj model a hrajeme z Titanicu. Říkám byl, protože se mi stala minulý týden taková nepříjemná věc, o ten model jsem přišel. A ne, nebyl to žádný hacker, nebyl to žádný virus, byla to moje vlastní blbost. A proto dělám toto video, abych varoval uživatele Blenderu, i když už se to hodně lidem stalo, ale stejně nikdy není dost varování, abyste nedělali stejnou chybu jako já. Já samozřejmě naštěstí jsem zjistil, že mám aspoň verzi tohle Titanicu 4 měsíce zpátky, takže naštěstí můžu pokračovat tam, kde jsem v podstatě skončil, ale mám tam hodně nedostatků od toho modelu, co mi zmizel. Hodně úprav tam chybí. Předělával jsem čluny, předělával jsem jeřáby, předělával jsem materiály, dával jsem tam velký schodiště, který je známý z Titanicu. Prostě hodně věcí tam zmizelo, hodně věcí tam bylo jiných. Tady taky chybí vlajka lodi. Takže mám před sebou hodně práce. Ale teď jak se to vlastně stalo? Tenhle ten model jsem vytvořil v Blenderu 2.7.9. Tohle to je Blender 2.8, což je shodou okolností už není úplně novější Blender, protože vyšla 2.8 jednička. A tenhle Titanic jsem vytvořil v tomhle Blenderu. V podstatě vlastně jsem ho vytvořil před 3 rokama, ale od té doby jsem ho pořád aktualizoval, dodělával, dělal jsem tam různé modifikace. Jak už jsem řekl, čluny, jeřáby a různé materiálové úpravy. A scéna vůbec jako taková. A stalo se to, že klasicky otvírám Blender soubory tak, že si otevřu Blender jako prázdnej. Kliknu na File, Open a tady se mi objeví složka, kde vlastně mám uložený Blender soubory. Takže vlastně tohle. A tady si vlastně otevřu přímo ten soubor, který chci. A protože tenhle ten Titanic byl vlastně uložený v novém Blenderu, tak protože nový Blender, jak vidíte, má úplně jiný nastavení, jiný interface než starý Blender, tak se mi stalo to, že byl nastavený jako základní Blender na otvírání 2.7.9. Takže tenhle model se otevřel v Blenderu 2.7.9 s tím, že tohle nastavení už bylo pro 2.8. Modelu to nic neudělalo, scéně taky ne, ale Blender byl totálně rozhozený. Vlastně, když se podíváte na tady ty tlačítka, tak byly bez textu. Tady to bylo úplně celý prázdný, prostě nebylo to vůbec použitelný k práci. Tak jsem ten Blender zavřel a jak jste teď tady viděli, je tu černý okýnko příkazový, to je takzvaná Python konzole, tak ta tam byla pořád, i když jsem Blender zavřel. Byly tam nějaký data, něco se tam pořád počítalo a vlastně, protože jsem nechtěl čekat, protože říkal jsem si, co se děje, že to tak dlouho trvá, tak jsem to takzvaně násilně zavřel, že jsem to zavřel přímo tou Python konzolí. A pak jsem otevřel nový Blender a klasicky tohle začínající startovní okýnko jsem tady měl ten Blender soubor, který jsem měl vlastně otevřený předtím ve starém Blenderu. Tak jsem na něj kliknul a co se neobjevilo, soubor nebyl nalezen. Tak jsem si říkal, co se děje, tak jsem okamžitě kouknul do složky, kde mám uložený vlastně všechny Blender soubory, veškerou moji práci, takže Blender Projects, a tohle na mě vykouklo. Úplně prázdná složka. Byl tam přes
150 kg těch blenderovských souborů, ne kvit, ale samozřejmě práce v různých modelech a různý work in progress a tak dále. Všechno to bylo pryč. Nechápal jsem, co se děje, tak jsem kontaktoval kamaráda, který je ajťák, ten mi řekl, až zkusím recovery software. Tak jsem recovery software nainstaloval a ten mi našel většinu, co jsem vlastně ztratil. Ale bohužel ten model Titanicu to nenašlo. Nechápal jsem proč, když vlastně jsem to nezmazal já, že se to nemůže vrátit. A pak, když jsem to konzultoval s lidma na Facebooku, v Blender skupinách a vůbec i na Blender ORG, tak vlastně jsem přišel na to, že jsem si to způsobil sám, že vlastně jak jsem to zavřel násilím, tak Blender ještě pořád pracoval, ukládal změny vlastně na tom souboru a když jsem to přerušil zhruba v půlce nebo nějak prostě zrovna v té části, kdy to pracovalo, tak se ten soubor poškodil a nevím, proč to zároveň vymazalo celou složku, to jsem doteď nezjistil, ale Blender soubor jako takovej je poškozený. Naštěstí existuje záchytnej obnovovací bod systému, který se dá najít v recovery softwaru jako stínová kopie disku C. Tak jsem tam hledal a našel jsem teda záložní safe soubor Titanicu, ale když jsem se ho pokusil otevřít, napsalo mi to, že DNA blok chybí. To znamená, že to poškodilo i autosave. Takže ať už děláte Blenderu cokoliv a děláte stejně jako já v 7.9 a v 8, tak nikdy nebuďte netrpěliví a nikdy nechtějte mít všechno hned rychle hotový, protože to za to nestojí. Mě teď čeká spoustu práce, protože naštěstí mám na ten model uložený 3 měsíce zpátky. Bohužel ten model má spoustu nedostatků oproti tomu, co mi zmizel. Jak jsem říkal, chybí tam nový čluny, materiál je úplně jiný. A vlastně tenhle ten model se mi podařilo zachránit jenom díky tomu, že před těmi 3 měsíci jsem ho importoval do Unity Engineu a zkoušel jsem udělat takovej test, jestli by z toho šla udělat animace nebo hra. A zaplať pánbu, Unity zálohuje veškerý soubory, který v něm použijete. Takže ten Blender soubor se mi vlastně zachoval. Takže to je moje jediný štěstí. Tak jo. Tak to je tak asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Takže mějte se fajn a čau.